Moskva. To je Kreml. A to je univerzita. Povězte nám, proč má Západ vůči vám takový negativní postoj? Bojí se. Čeho se bojí? Ruska. Naší velikosti. Našich jaderných zbraní. Našich možností v různých oblastech. Je to ale starý postoj. Západ má základní požadavek. Buďte jako Západ. Akceptujte západní principy. Ne, já se musím chovat tak, jak to požadují naši lidé. Právě nyní ale lidé očekávají něco jiného a někteří už Vladimíra Putina vůbec nechtějí. Sibiř. 5 hodin letu od Moskvy. Je minus 37 stupňů. Zde se ještě konflikty řeší tradičním způsobem. Nejbližší městečko je vzdálené hodinu letu vrtulníkem. Vladimír Putin si udělal volný víkend. Žádná jednání, žádné demonstrace, žádné hlasité požadavky, aby odešel z politiky na odpočinek. Vladimír Putin se spolu se svým přítelem, ministrem pro mimořádné situace Sergejem Šojgu, vydávají na lov jelena. Probíhají poslední přípravy. Vadí mu, že jeho jméno je dnes spojováno s těmi negativními věcmi v Rusku. Je to osobní. Je to útok na jeho život, jeho plány, jeho minulost. I když se stále brání a svolává demonstrace, snad nikdo už mu nevěří. A opozice už vůbec ne. Snad také proto je víkendový lov skromný. Jen muži, několik přátel a ochranka. Klid, ústraní, loajalita. To je, co tady hledá. Vladimír Putin se necítí zodpovědný za něco špatného, alespoň ne veřejně. Vystudoval přece práva. Mohl jsem přece změnit ústavu a přizpůsobit si ji. Mnozí mě o to žádali, ale odmítl jsem. Existují určité základní hodnoty, které je nutno zachovávat. Příjezd na stranickou konferenci, která potřetí nominovala Vladimíra Putina do prezidentských voleb. Někteří budou volit, další jen tleskat. Vše je perfektně naplánováno do posledního detailu. Odcházející prezident Dmitrij Medvěděv čeká spolu se svým následovníkem, který je rovněž jeho předchůdcem, na signál, aby mohl vystoupit na scénu. Prezident Российской Федерации Дмитрий Анатольевич Медведев. Председатель правительства.
Přestože je ohlašován nejprve Medvěděv, ozývá se volání Putin a Rusko. Západ očekával druhé volební období Medvěděva. Jestli někdo ze Západu spoléhá na nějakého konkrétního politika, dělá velkou chybu. Nesmíte se spoléhat na jednu osobu, ale na celý ruský národ. Nic není ponecháno náhodě. Je tu generál s mnoha vyznamenáními, který zná jen jednoho kandidáta. Drazí přátelé, žádám vás o podporu kandidatury Vladimíra Putina do prezidentských voleb v Ruské federaci. Potom hovoří dynamický mladý podnikatel, má stejný požadavek a nakonec žena a matka z lidu. Dnes je přece v Rusku Den matek. Podporuji kandidaturu Vladimíra Vladimiroviče Putina na ruského prezidenta, protože my matky s mnoha dětmi a matky s adoptivními dětmi na něho spoléháme. Nakonec ten, do kterého strana vkládá všechny naděje, ukazuje, proč právě on je tím pravým. Když lidé provolávají Rusko a Medveděv a Putin, tak to je dobře. Ale když skandují Rusko, tak by každý měl být slyšet. Proto prosím ještě jednou. Novináři mohou sledovat představení jen zvenčí, z živého přenosu. Tak to v Rusku chodí. Uvnitř potřebuje státní televize všechen prostor pro celostátní vysílání a novináři by překáželi. Strana nyní jednohlasně potvrdí svého kandidáta. Naši političtí nepřátelé jsou samozřejmě velmi kritičtí kvůli svobodě tisku a podobným věcem. Mohou být. Nikdo jim nebrání veřejně se vyjadřovat. Mohou demonstrovat. Média pracují úplně normálně a nikdo jim v ničem nebrání. To dokazuje, že naše společnost je stabilizovaná a nehrozí žádný návrat minulosti. Žádná jiná strana nemohla živě v celostátním vysílání veřejné televize oznámit a oslavit nominaci svého kandidáta. Nikdo ani opozice nepochybuje, že Vladimír Putin vyhraje. O několik týdnů později, v březnu 2012, neuzná opozice oficiálně oznámené množství hlasů, které dostal. 63%. Karty jsou ale rozdány a Vladimír Putin je zpět v Kremlu. V Moskvě je všechno jako obvykle. Ti bohatí a vlivní jsou dnes ve velkém divadle. Tento chrám kulturní společnosti znovu otevřel své brány po dlouhé rekonstrukci. Je to opravdu velká událost.
Ale kulturní události ho příliš nezajímají. Má raději hokej. Protože nikdy na ledě příliš nevynikal, trénuje příležitostně sám. Někde v prázdné předměstské hale. Odstup od nových zbohatlíků i od jeho předchůdců mu může v prezidentské kampani velice pomoci. Hokej je v Rusku velmi populární. V roce 2014 se budou v Soči konat zimní olympijské hry. Vladimíru Putinovi bude 62 let. Jako prezident může na bruslích zahajovat olympiádu. Naučit se pořádně bruslit může být užitečné, proto také trénuje a na ledě je celé hodiny, když je třeba. Petrohrad. Po Moskvě druhé nejdůležitější město v Rusku. Zde v 50. a 60. letech Vladimír Putin vyrůstal. Tehdy se město jmenovalo Leningrad. Nikdy nepoznal své dva starší bratry, kteří zemřeli v dětském věku dlouho před jeho narozením. Většinu času jsem trávil na ulici s ostatními chlapci. Byli jako já. Tady nebyli žádní boháči nebo straničtí funkcionáři. Ti všichni bydleli jinde. Moji vrstevníci pocházeli z dělnických rodin. Žili jsme od rána až dlouho do večera venku, na dvorcích. Pak přišli naši rodiče z práce a volali nás domů. V obecním bytě jsme měli místnost velkou asi 25 čtverečních metrů, ve které jsem žil se svými rodiči. Pak tam žila ještě jedna tříčlená a jedna dvoučlená rodina. Snad žádné jiné město neprožilo během druhé světové války tolik utrpení. Německé jednotky obklíčily Petrohrad a celých 871 dní blokovali dodávky do města. Stovky tisíc lidí zemřeli. Putinův otec byl jako voják vážně zraněn. Pro rodinu to byla velmi těžká doba. Asi jsme nebyli jako rodina příliš citově založení. Doma se příliš nepovídalo. Každý si žil svůj vlastní život. Vycházeli jsme spolu a rodiče spolu zůstali po celý život. Přesto se u nás moc nemluvilo o citech, hrdinství nebo utrpení. Naši o takových věcech mluvili neradi. Jeho otec byl typický dělník. Stále Vladimírovi kvůli něčemu nadával. Samozřejmě měl svého syna rád, ale ten z něho měl strach.
Matka byla taková mírná. Vždycky se snažila mírnit konflikty. Jen hlavně žádné hádky. To bylo její. To otec byl úplně jiný. Prostě dělník. Trénink Putinova oddílu juda. Trénuje tady už od mládí. Vždycky se chtěl umět bránit a prosadit se, přestože nikdy nebyl příliš svalnatý. Proč jsem začal sportovat? Když nám bylo 6, 7 nebo 8, byli jsme všichni stejní. Běhali jsme venku. Později, když nám bylo tak 14, se to změnilo. Každý se vyvíjel jinak. Někdo byl velký a silný a začínal mít převahu. Já takový nebyl, ale chtěl jsem si udržet postavení v partě. A bylo samozřejmostí, že jsem proto musel něco udělat. Udělat maximum pro výsledek a vítězství. Umět si poradit v každé situaci. To je důležité. To formuje charakter. V této oblasti hraje důležitou roli sport. Musíte se umět sebrat, plně se soustředit na cíl. To nás učí sport. Bílý dům v Moskvě je sídlem předsedy vlády. Vláda se schází k jednání. Vladimír Putin se ukáže obvykle jen tehdy, když je tu jeho tým. Oni to vědí. Neautoritářská výchova nebyla populární ani za časů Sovětského svazu, ani v současném Rusku. Učitelé stojí na stupínku a přednášejí. Již od dob carismu jsou tu role jasně určeny. Učitelé jsou učitelé, žáci jsou žáci. Ale k rozčarování svých poradců učitel Vladimír Putin není příliš nakloněn častým personálním změnám. Je loajální k těm, které si vybral, takže i nepopulární ministr může mít naději na přežití. Putinova síla spočívá ve schopnosti balancovat mezi různými mocenskými centry. Naše vláda se stává ze dvou frakcí. Jedna prosazuje, aby stát měl větší vliv na ekonomiku, více ji řídil a zasahoval do ní. Ta druhá frakce, více liberální, zastává tradiční tržní pojetí se soukromým podnikáním. Tato část chce, aby vláda stanovila jasná pravidla. Dodržování zákonů a rovnocenné postavení i po pádu Sovětského svazu, to patřilo k cílům Vladimíra Putina již od začátku jeho politické kariéry. Byl proto trochu zklamaný, když v roce 2001 jako nový prezident hovořil v německém parlamentu a vycítil, že se Západ po prvotním nadšení z nového Ruska vrací ke starým politickým modelům. Dnes se někdy rozhoduje bez nás. Býváme jen žádáni o podporu.
Říká se, že bez Ruska by nebylo možné tato rozhodnutí prosadit. Chceme proto vědět, jestli je to normální. Je tohle opravdové partnerství? Ještě jsme se nenaučili důvěřovat jeden druhému. Přes všechna ta milá slova, ve skrytu stále odoláváme. Někdy požadujeme podporu od NATO, někdy nám vadí jeho expanze. Nesouhlasíme se systémem protiraketové obrany. A takových věcí je víc. Od chvíle, kdy NATO rozmístilo rakety poblíž ruských hranic, Rusko předvádí demonstraci síly a zbrojení. NATO tvrdí, že raketový štít není zaměřen proti Rusku, ale proti Íránu. To jste mě rozesmál. Bůh vám žehnej. To je dobrý závěr pracovního dne. Teď můžu jít domů s dobrou náladou. Proč nám to vadí? Ten radarový systém zabírá naše území. Až po Ural. Zasahuje některé naše pozemní jaderné zbraně, které tvoří základ naší obrany. Všichni experti to vědí. A pak přijdete vy a řeknete, jen žádný strach, sice to připravujeme, ale nechceme to proti vám použít. My jsme ti dobří. Podívejte se nám do očí. Jenže takhle to nefunguje. A proto se musím smát. Otázka na prezidenta Bushe. Je tento muž jiný než Američané? Díval jsem se tomu muži do očí a myslím, že je velmi upřímný a důvěryhodný. Dobře jsme si popovídali. Myslím, že jsem ho pochopil. Domnívám se, že je to slušný a vnímavý člověk. Je ale zároveň prezidentem Spojených států a musí proto dělat svou práci. Udělal to, co pokládal za správné. A tým jeho poradců to rovněž pokládal za správné. Ale já si přesto myslím, že mnohá jeho rozhodnutí byla špatná. Moskva slaví vítězství nad nacistickým Německem. Myšlenka, že situace v Rusku by se po pádu Sovětského svazu mohla ještě více zhoršit, je Putinovou noční můrou. Rozhodně si nepřipouští možnost, že by se Čečensko a další části odtrhly od Ruska. Potom by se totiž největší země světa stala malou a bezvýznamnou zemičkou. Pro velikost Ruska je ochoten jít do války a obětovat tisíce mrtvých civilistů i ruských vojáků. Cena byla vysoká. Velmi vysoká. Takové věci člověk nezapomene. Ale jsem přesvědčen, že kdybychom neprojevili dostatek rozhodnosti, znamenalo by to naši slabost. Následky by byly hrozné a obětí by bylo mnohem více. Rusko by bylo zataženo do nekonečných krvavých lokálních konfliktů. Byla by to druhá Jugoslávie. Vy se tedy nevyjadřujete diplomaticky? Rozhodně ne. Stovky lidí zabily kontejnerové bomby.
Nemyslíte, že při pokusu o likvidaci terorismu v Čečensku přijde o život mnoho civilistů? Chcete se stát radikálním islamistou a nechat se obřezat? Zvu vás do Moskvy. Máme nábožensky pluralitní společnost a dobré odborníky. Poprosím někoho, aby vás obřezal tak, aby vám to už nenarostlo. Tady jsem studoval. To je Leningradská, dnes Petrohradská univerzita. V téhle budově jsem pracoval. Syn dělníka již od mládí snil o práci ve zpravodajské službě. Chtěl být součástí tajemné elity, chtěl hodně cestovat do zahraničí a tak sloužit své vlasti. Proto studoval práva. Věděl jsem, že lidé ve zpravodajských službách musí být obětaví, jak jsme říkali. Měli být ochotní k dosažení velkých ideálů, riskovat všechno, včetně svého života. Chtěl jsem být také takový. Řekl jsem, já jsem hudebník. Hraju na čelo, dělám hudbu a mnoho o tom vím. A co děláš ty? Dokážu si představit, že zajišťuješ právo a pořádek. Nebo možná něco hlídáš, nebo chytáš zločince. Odpověděl, ne, já jsem odborník na lidi, na lidské chování. Nemělo smysl ptát se na jeho práci. Jestli chce někdo říkat, že pracuje pro tajnou službu, pak tam nemá co dělat. Řekl jste své ženě ještě před svatbou, že jste agent KGB? Dlouho to nevěděla. Samozřejmě jsem jí to později řekl. Musela přece vědět, koho si vzala za manžela. Zatímco Putin působil v Drážďanech, politická situace v Moskvě se změnila. Do čela stárnoucího vedení komunistické strany začali přicházet noví lidé. To byl začátek konce sovětské říše. Nechápali jsme, co se děje. Bylo to obtížné také proto, že to byla velmi uzavřená společnost. Dokonce i pro nás, členy tajných služeb, bylo těžké představit si dění v těch mocenských kruzích. A pak přišel Gorbačov a s ním změny. Perestrojka. Změny se neodehrávaly jen v Moskvě. Ve východním Německu oznámil nový muž, Michail Gorbačov, svým spojencům nový směr. Věřím, že ohroženi se mohou cítit jen ti, kteří nedokážou reagovat na dění. Ti, kteří přijímají impulzy ze společnosti a podle nich usměrňují svou politiku, se nemají čeho bát. Tak je to správně. Gorbačovova slova předznamenala počátek konce komunistického východního Německa. Drážďany o několik týdnů později. Ale nejen zde vyšli demonstranti do ulic. Zaútočili také na sídla tajné policie Štázy a KGB. Ustanovka taková byla, nevměšovat se, nemíšet lidem. Podle instrukcí jsme se neměli nijak zapojovat a bránit německým občanům, aby si sami vyřešili vnitřní problémy své země.
Vyšel jsem ven a ptal se lidí, co chtějí. Chtěli jít dovnitř budovy, protože si mysleli, že patří Stasi. Řekl jsem jim, že budova patří sovětské armádě. Pak se mě ptali, jak to, že mluvím tak dobře německy. Řekl jsem jim jenom, že jsem překladatel. Jen málo obyvatel Moskvy má taková přání. Sny o práci v tajné službě vybledly. Sovětský svaz zanikl před 20 lety. Pro většinu lidí je to vzdálená minulost. Vybledlá černobílá fotografie. Také Putinova situace se změnila. Ale na ty dny si pamatuje velmi dobře. Skutečnost, že se někdo jako on dokázal prosadit i v obtížných 90. letech a je dodnes u moci, není příliš povzbudivá. Putin je zpět. Odmítá přiznat porážku. Moskva a ti protestující nejsou Rusko. Vyhrává volby ve venkovských oblastech. Putin ví, že není ten typ pro Facebook. Lídři strany Jednotné Rusko se sešli k jednání. Poslání strany je možné popsat dvěma slovy. Vladimír Putin. I když stranu vede, není jejím členem. To je možné snad jedině v Rusku. Dnes vůdce strany povzbuzuje svůj tým poukazem na nejnovější úspěchy. Hovoří také o tom, co je třeba udělat. Situace je vážná. Průzkumy veřejného mínění ukazují propad, protože opozice označuje vládnoucí stranu jako bandu podvodníků a zlodějů. Jednání má jediný účel – ukázat, že strana stále existuje, ale vedoucí představitelé neočekávali nějaké razantní změny uvnitř strany. Boris Nikolajevič Jelcin byl Putinův největší zastánce. Jelcin si Putina sám vybral, když jako nezaměstnaný lokální politik pracoval v Kremlu v roce 1996 v jedné z kanceláří. Srpen 1991. Někteří členové aparátu sovětské komunistické strany cítí, že Gorbačovovy reformy zacházejí příliš daleko. Za pomoci KGB se pokusili o státní převrat. To byl rozhodující okamžik pro Borise Jelcina, který Gorbačova podporoval. Pokus o převrat nevyšel. Tehdy poprvé Putin o svém vlastním poslání zapochyboval. Rádio nedají. Interesný moment. To bylo... Ano, to byly opravdu napjaté chvíle. Během toho převratu jsem si uvědomil svou dvojí roli. Na jednu stranu jsem byl blízkým spolupracovníkem vedoucí osobnosti demokratické opozice. Ale současně jsem neodešel z KGB. A ta aktivně podporovala převrat. Tato dvojí role byla prostě neudržitelná. Tak jsem požádal o propuštění, aniž bych věděl, co bude dál. Pro mnohé byly změny způsobené perestrojkou neštěstím. Státní struktury nefungovaly. Pro mnohé bylo obtížné vůbec přežít. Proto si Putin i hned po návratu z Německa hledal jinou práci.
Každý mohl vidět, že Sovětský svaz byl na pokraji zhroucení. Všechny spoje povolovaly. Nebylo jisté, jestli tajné služby budou dál existovat. Mluvilo se o propouštění. Samozřejmě jsem přemýšlel o své budoucnosti. Jasně si vzpomínám, jaké to bylo. Musel jsem živit dvě děti. Řekl jsem si, že přece mohu dělat civilní zaměstnání. Vždyť jsem vystudoval práva. Putin odešel z KGB a začal pracovat na univerzitě. Pak dostal nabídku od svého bývalého profesora zpráv, Anatolije Sobčaka, který byl starostou Petrohradu. Podporoval perestrojku a byl přítelem Jelcina. Nabídl mi, abych šel za ním. Já jsem mu říkal, že bych sice pro něho rád pracoval, ale že to asi nepůjde. Protože nejsem jenom asistent na univerzitě, ale také důstojník KGB. Přesto Putin brzy nastoupil novou dráhu. Stal se zástupcem starosty Petrohradu. To byla v Petrohradu velmi těžká doba. Na konci roku 1991 neexistoval ani Sovětský svaz, ani Rusko. Žádné mocenské struktury. Rozmohl se zločin, a to i v ekonomice. Putin využil svých zkušeností z KGB a velmi živě spolupracoval s podnikateli a manažery. Měl výborné informace a myslím, že měl situaci pod kontrolou. Sobčak mu věřil, ale v Petrohradu se ho báli. Musíme reagovat odpovídajícím způsobem. Pokud zaútočí zločinci, policie se nesmí držet zpět, ale musí být brutální. To je jediný způsob, jak se zločinem bojovat. Za každého mrtvého policistu musíme zastřelit 10 zločinců. Samozřejmě v mezích zákona. Chtěli jsme jít spát a vidím, že má u sebe zbraně. Ptal jsem se ho, proč. Řekl, že i když ve skutečnosti v nebezpečí moc nepomůže, cítí se tak bezpečněji. Očekával, že může být kvůli svým aktivitám kdykoliv napaden, že ho zločinci mohou kdykoliv zabít. Choval se racionálně. Proto měl tu zbraň. V roce 1996 prohrál Sobčak v Petrohradě volby a Putin byl opět bez práce. Tentokrát ji začal hledat v Moskvě. 1. srpna 1996 jsem se stal zástupcem vedoucího prezidentské kanceláře, když Jelcin vyhrál volby. Věděl jsem, že Putin hledá práci a nabídl jsem mu místo v prezidentské kanceláři. Díky své výkonnosti Putin získával pozice v nejvyšších sférách moci. Jelcinova vláda byla chaotická. Putin se brzy stal vedoucím federální zpravodajské služby, tajné služby, kterou před lety v Petrohradě opustil. Tenkrát nebylo v politice mnoho pevných a odvážných lidí. Situace byla těžká a proto byl Putin tak potřebný. Když se stal velitelem tajné služby, jeho vliv rychle vzrostl. Když se Putin dostal do čela Federální bezpečnostní služby, zavolal a nabídl mi u sebe práci. To byly poslední roky Jelcinovy éry. Na tomto setkání je nutné připravit plány. Vláda podle nahodilých dohod a hladiny alkoholu. Nesedíte správně.
Stěpašin je první zástupce. Změňte to. Vyměňte si místa. Sergej Vadimovič Stěpašin je první zástupce. Krátce poté se Stěpašin stal předsedou vlády. Za 89 dní ho nahradil Putin. Moje jmenování předsedou vlády bylo zvláštní. Jelcin si mne pozval a řekl, jste jmenován. Když jsem se ptal proč, odpověděl, co má být, to má být. Později, když jsem byl v úřadu 3 měsíce, jsem si uvědomil, jakým tlakům budu vystaven. Hezké odpoledne. Ani si nebudu sedat, protože už nebudu zabírat tuto židli příliš dlouho. Dnes ráno jsem mluvil s prezidentem. Podepsal mou demisi. Poděkoval mi za mou práci a vyhodil mě. Mou funkci převezme Vladimír Putin, tajemník Bezpečnostní rady a šéf tajné služby. Ještě předtím, než mi to nabídli, tak mě Jelcin povolal do Kremlu. Řekl mi, že bych mohl být předsedou vlády a že mě později navrhne na funkci prezidenta. Bylo to nečekané a tak jsem namítl, že nevím, jestli jsou to funkce pro mne. Nijak mne nepřesvědčoval, ale řekl, že se k tomu ještě vrátíme, abych o tom přemýšlel. Později jsme o tom znovu mluvili a já souhlasil. V roce 1999 Boris Jelcin určil Putina svým nástupcem. Putin dokázal svou vděčnost, když svým prvním krokem rozhodl zaručit Jelcinovi a jeho spolupracovníkům beztrestnost. Cena za funkci? Zeptejte se Putina sami. To je normální. Od té doby cestuje Vladimír Putin neúnavně po celém Rusku. Létá přes 9 časových pásem, aby se v případě potřeby přesvědčil, že vše je, jak má být. Pro jednoho člověka je to beznadějný úkol. Je věrný své zásadě nevzdávat to v obtížných situacích. Snaží se být stále vyrovnaný. Má vládnout pro dobro země. Jeden muž, jeden úkol. Putin se zabývá ostatními záležitostmi jen v případě potřeby. O nějaké krizi nemůže být podle něj ani řeči. Pokud jste přátelé, spolupracuješ a jsi spolehlivý, tak tě nikdy nesklame. To je v životě důležité. A v politice je to důležité dvojnásobně, zvláště pro muže. Nebýt zrádce nebo pokrytec a neopouštět své spojence. Jaké jsou jeho špatné vlastnosti? Kdyby byl v důchodu, tak bych vám to řekl. Je těžké změnit jeho názor. Nikdy neodpouští tomu, kdo ho zradil, lhal mu, nebo ho urazil. Takové věci prostě nezapomíná. Nepropuskají mimo.
Sformovali ho boje 90. let, když stát bankrotoval a boháče ničili zemi jako na divokém západě. Bylo to tehdy těžké a oligarchové, o kterých jste mluvil, rozhodovali o všem. To ale nebylo všechno. Stát byl slabý, stejně jako jeho instituce. Když jsem přišel do Moskvy, bylo to ještě zřejmější. Vyvolalo to ve mně odpor. Chtěl jsem zavést pořádek. Byl teprve krátce v úřadu, když pozval oligarchy do Kremlu. Sdělení bylo jasné. Pro příště se měli držet od politiky dál. Ano, měli jsme své požadavky. Žádal jsem, aby každý dodržoval zákony. Řekl jsem, že to bezohledné vysávání Ruska musí přestat. Každý to musel pochopit. Michail Chodorkovský měl své vlastní plány. Tento miliardář se stal během několika let jedním z nejbohatších mužů Ruska díky špinavým úmluvám a politickým konexím. Vyhlásil novému prezidentovi válku a začal financovat opozici. Spoléhal na Západ. Chtěl svou ropnou společnost Yukos, druhou největší v zemi, prodat do amerických rukou. Kreml obviňoval z korupce. Putin odpověděl obviněním zkrácení daní. Byla to bitva o moc. Na dalším listu můžete vidět, že korupce stojí Rusko ročně 30 miliard dolarů. To je 10 až 12% hrubého domácího produktu. Nezapomínejme na daně a na ty, kteří je neplatí. Už jsme spolu ten problém diskutovali. Možná proto jsou auditoři daní tolik žádáni. O několik měsíců později byl Chodorkovský zatčen a odsouzen k 8 letům vězení za krácení daní. Jeho právníci spor dotáhli až k Evropskému soudu. Četli jste rozsudek. V rozhodnutí Evropského soudu je článek, který říká černé na bílém. Evropský soudní dvůr nenašel stopy politické motivace v případu Chodorkovský. Chodorkovský měl další soud v prosinci 2010. 10 dní před vynesením rozsudku jste víceméně řekl, pro politika velmi nezvykle, že Chodorkovský je vinen bez ohledu na výsledek. Myslel jsem tím, že už tu přece byl předchozí verdikt soudu, který byl konečný. Co jsem vlastně řekl? Zloděj patří za mříže. Vy s tím nesouhlasíte? Ekonomika se stala předmětem prezidentova zájmu, stejně jako příležitostné bankroty. Jako společnost Proletarský, která vyráběla lodní motory a už se nedokázala udržet. Zaměstnanci i vedení čekají na Vladimíra Putina a na pomoc. Pomohl sousední cementárně, kterou její majitel náhle zavřel, protože už tolik nevynášela. Pak přišel Putin. Když jsem řekl, že přijedu, začali skákat kolem jako šváby. Mají všechny tyhle lidi jako rukojmí svých ambicí, své neschopnosti a své touhy po penězích. Jde o životy tisíců lidí. To je ale nepřijatelné. Tato továrna musí být znovu otevřena, i když s tím její majitelé nesouhlasí. Jinak to uděláme bez nich. Podepsali všichni tu dohodu? Děripasko, podepsal jste to? Nevidím váš podpis. Pojďte sem a podepište to. Договор.
Vraťte mi pero. Putinův svět moci a ideálů dosáhl hranice svých možností. Uvědomil si to během uplynulých týdnů. Teď se chce stát prezidentem a v příštích 6 letech najít svého nástupce. Někoho, kdo může hájit ruské národní zájmy. Jako Vladimír Putin. Ale ten už nebude určovat pravidla jen podle svého. Soupeři budou tvrdší. Doba se změnila. To, že spolu se svým týmem Tigrů prohrál s medvědy, je s ohledem na budoucí boj vlastně příležitost pro sarkastickou poznámku. Pánové, protože medvědi vyhráli, zvu vás na pivo. Turnaj skončil. České znění vyrobila společnost SDI Media v roce 2013.